Čau, já jsem Honza a dneska si zahrajeme zase Fortnite a jdem na to. Takže jako první si zahrajeme sola, jak vidíte už mám skin, mám tady level 29, tier 29 a tak jdem. Tak už jsme se napojili do hry a jak vidíte dneska máme vlastně i webku, takže vidíte můj obličej. Takže letíme a jako první bych letěl teda do Tilted. A půjdeme asi na ten dům, jak je tam ta čestka, takže tak. Tak, tak se. Je tam ho ještě vidím. Jdem na něj. Tak to. Čus! Easy! Let's go. Ty krávo. Krávo. Let's go! Oh, sakra. Let's go! No, tak to jsem to pokonil. Kde je? Kde je ten vocas? Kde je ten vocas? It was at this moment he knew. He fucked up. Ok, tak jdem další hru. Pobukujeme takhle hezky. Vidíči a pojelek. Do dusty pijanky slože. Tak to máme nějaké pestřejší, jak nevím tam. Doufejme, že tam poletí tak nějaké jeden, dva nubové. Že budou pomalejší než já. Takže tak. A já jsem přistál blbě. No ale jako, i když ne, zase tak špatně. Oh, nice. Ty krávo. Hunty. No. Let's go!
kurňa. Kolik jí zbylo, podle mě tak málo, hrozně. Tak dáme si poslední solo a pak dáme asi něco jiného, třeba 52-50, protože 52-50 v tomhle videu nesmí chybět. Takže poděkovali jsme tady Bus Driverovi a tentokrát poletíme do Tomáto templu. Třeba chleba. Upeč třeba chleba. Ledí s námi jeden člověk, což... OK, no. Chtěl by to rychle spakovat nějakou pampu, třeba tady. Shotgunu. Kde je ona? Kde je on? Tady. Tak kde přesně? A čus! Borče, už tě mám! Čus! No tak tohle to bylo hodně easy. Easy špízy! Tady byly samý shotguny, proč si nic nevzal ten špíz jeden? To bylo tak easy špízy. Potřeba nějakou M-ku, nějakou dobrou M-ku, M-u. Ten se co? Jo, Fimi, Fama, tak to se vezmeme. A ukáž, jak je na tom zónu. Ok. Vidím, kde to tady je. Hele, už ho vidím. Hello, motherfucker. Já mezím. Já jsem málo má. On měl hodně. Jdem na další hru. Tak, tentokrát si dáme Solid Gold 52-50. A jdem. A já bych poletěl do Solty. Ještě čas, už není. Takže skáčem. A zabírám si takový ten velký domek, takovej ten bílej. Doufám, že tam nepoletí ten na ten Tomík. Neletí? Jo, letí. To se tam. Já jdu dolů stejně. Jdem od spoda. Ty vole, co? Jdem náboje. A ten jste co? Dual? Ka? Aha, to jsem to nechtěl. Počkej, co to bylo? Jde nějaký týpek? No. To je náš. To je náš Zdeněk. On to nechal Heavenu, děkuji. Aspoň tak. Má třeba větší štěstí na věci než já, takže si to udělám takhle a dám. Je to celkem vyrovnaný, jakože. Pojeď, moje sakra. O, šéf se tady střílí raketky. Ne! Moje auto! Wow, Victory Royale, už mám clickbait, wow, hodně kilama, wow. A tak já bych si dal ještě jednu. Tak nakonec jsem se rozhodl, že si naposledy dáme jedny sola a poletíme přesně do Loop Lakeu.
Takže už dolítáváme. Jako někdo sem letí, jo. Takže jdem na něj. Sakra, no tak to bylo hodně debilní. Okay. Takže to bylo asi pro tohle video, bylo všechno, mějte se krásně a čau!